Čekaj, vlnu natáčej. No vlna tady žádná není. Tak natoč ven, ať se usmívá. Usmívej se. To ťufá. Ťuf se skovává, myslíš si, že ho nevidí. Čekaj, vlna, vole. Ty. Hej, tak to je krutý. Čekej, vole, točím vlnu. To nečí, ne? To každý den jezdí, ne? To jezdíte každý den. Hej, to je krutá vlna, taká hypnotizující. A co černý? Hej, tady byl nějaký člověk. Ve vodě. Ne, v té vodě, ty vole, za tím oknem. Teď auto červený. Hej, tak. Auto ve vodě. To nebylo auto ve vodě. Můžeš to natočit zblízka. Takhle. Tak to je tristní, to mě nenapadlo. Je to černý a to však se hýbe. To černý se nehejbe, ty vole. No, ty se hejbeš. Šrampuje k tomu. Už to nám k tomu oknu nebude nic vidět. Buď chytrý, jo. Natáčíš to prvně. Tady budeš dělat. Kolikrát ty si natáčel vodu v autobuse? Tyve, každý druhý den. Každý druhý, jo. Někdy častěji. Nevím, proč ti to nevěří. Proč tu vlnu ne, ty vole, tam to se nehýbe. Pak to doma dáme na YouTube. Vlna. Vlna ve vlaku. Teda, v autobuse. Tak teda. Tak to je jedno, jestli vlak nebo autobus. To není to vole. Hele, nebuď chytrý. Hej, to je krutý. Já v tom odrazu vidím svoji ruku. No. No hej, tak to je tristní. To je zabijácký, to je víc než zabijácký. Tyve, to jsme málem dal pusu. Fuj, to ty mě, vole. Uchyle jeden. Nebyle, uchyle, fuj. Jsi to hejblo. Se ti to líbilo, ty vole. No to tobě by se to líbilo, proto to chceš. Mně by se to líbilo. Můj zmuchanou jízdenku. Co? Můj zmuchanou jízdenku. Jo, to víš, že jo. Ti Vencovi, on jí přijímá rád. Hej, ty nejezdíš na studentskou, ty koko. Tak proč to má za 14, studentská je za 11. Aha. Teď se to hnulo, ty vole. Teď se to nehejbe, ty vole. Však se to hnulo, však jsem to viděl. No ty si toho viděl zase, ty vole. Já dneska jsem nic nehulil, ty vole, fakt se to hnulo. Hej, ten moje UFO. Hej, Ty vole. teď jsi to měl vidět. Ty vole, hej, mám to tam. To je krutý. Doufám, že tady budou ještě nějaký kameny teda, jako. No ty vole, a já to nemám, hej, to mě mrzí. No to... Ještě si budu muset nabít telefon. Přesně tak, to bych umřel, bej, ty vole. Hej, ještě 4 minuty, ty vole. Snad tam dojedem, ne? Ty vole, to byly vonky. Hej, snad tam dojedem. Cesta s Michalou, ty vole, jak dlouho. No, tak to bude nenatočen. Ne, no, vystupuju. No, já tě nepustím. Nemůžu jet na černo. To nejde. Ty jdeš na bílo, ty vole, nejseš na černo. To by si rád věděl, vej, takový věci. Hej, tunel. Oh, jsem se bál. Hej, teď se to zase hnulo, ty. Zase No, se hnulo. ty se zhnul, ty. Teď se to hejbe. Toč to. Tam není světlo. Já to posvítím očima. Hej, kam to dáme ty videa, ty kokot? Na YouTube, vole. Jo. Já tam na to budu hlasovat. Že? Já tam na to budu hlasovat, že je to nejlepší. Jo, přesně tak, já taky. Máme tam hlasy. Ty vole, to bude trhácký video. Jo. Zase to Hej, tam byla nějaká paní s taškou. Ty vole, teď se to hnulo. Tak je, to tam musíš dát. Ale tam někdo sedí. Viděl to?
A uvidím. Ty vole. Hej, to je mé UFO. To je nějaká chobotnice. Ten jde na černo. Jo, ten jde na černo. Chobotnice tam je černo. Ne, ty vole, hovno, tady má lístek čum. Radši tu vlnku ne? Ne, tady to je lepší. No, tak ty vole už aby jel, ale... Hej, tak to je krutý. To je hypnotizující. Ne, teď zase vlnku. Hej, to je krutá vlnka. Taká zabijácká. Bože, my jsme retardovaní. Ne, to ty, já ne. Ty jsi mě do toho zavrtal, abych to natáčel. Ty parchanta. Ty dám jakýho parchanta, ty. Ale vole, já vystupuju. No. No to jo, ty vole.